Odpoledne šla nejen krojovaná chasa, ale i velmi početné publikum nejprve k Lichtářovým, manželům Ryšavým, bydlících naproti škole. Pan Lichtář se k ním přidal s hodovým právem, aby ho před obecním úřadem s pomocí pana starosty předal. Nejprve se však uskutečnila ceremonie u Lichtářových, když pro pana Lichtáře a jeho manželku přišli stárci a stárky. Samozřejmě se zde rozdávaly koláčky a hodové občerstvení příchozím a divákům. Po skončení tohoto obřadu se stárci seřadili do průvodu a vyšli směrem na horní konec obce. Za nimi potom kapela Lácaranka, pak Brička, když vedle kočího na kozlíku seděl pan starosta Vladimír Kalus a na zadním sedadle seděli pan Lichtář a paní Lichtářová, manželé Ryšaví se svými dvěma do lidového kroje oděnými ratolestmi. Za Bryčkou se průběžně řadil a šel průvod ostatních občanů zúčastňujících se tohoto hodového obřadu. Šlo se nejprve první stárce Janě Hanikové. Ta bydlí v ulici zvané Vévoz až na samém jejím konci. Místa pro tance před Hanikovými bylo poněkud méně, o to větší obstrukce rodiče stárky dělali. Zde si hlavní stárek Marek Podsedník vyptal od rodičů svou partnerku pro tyto hody, ale neměl to vůbec jednoduché. Nejprve musel společně se stárky splnit pro mladého muže nelehký úkol, přeprat ve valše kupu ženského prádla, aby rodičům dokázal, že jejich dcera bude moci svému muži kdykoliv cokoliv poručit. Lichtářu, kde seš? Vezmi se na vozek, a ty pozdě. Ještě víš, se jde nekam? Tady. Ne, tady to vypadá, že? Majku. To je vysokohorská nějaká prémie tady, ne? Bude. Tady vidět, jak si to procházel, tu dědinu. Tak. Nebude se má žádné přelet. No to už. No. To je ta břízka, jako. Tady moje kroky teda nezavádí moc. Bude se tady teda, zkusíme to. Duču otevřete, nechal jsem klobůček u děvčete. Nevíte, kdy končí polední klid? Ve 3 hodiny. Jsme přišli trošku dřív. No. Tak počkáte. Ne. Proč ne? Tak se vyspíš potom. Ale tak víš. To zkusíme ještě jedno. Kluču, kluču, otevřete. Nechal jsem to. Jak tu stárku? Stárku? Není tady žádná, se mi říká, že pojedeme pryč na víkend. Dostali doma, my půjdeme na rumu a muziku, stáky nejsou doma. Můžu se jít podívat? Ne. Já nevěřím.
plnou práce je, jestli chceš stárku, tak jí musíš pomoct. Tak já teda pomůžu. Pomůžeš? Pomůžu. Máme hromadu prádla, tady máš kudlo, abys nám nedostal upal. Tady si uvaž žástěru. Pořádně, kde to máš? To není bokovka. Rychle. Tady máte kluci šňůru. No vy mu pomožte, kluci, nedívejte se, pomožte mu. Zavaž mi to, prosím tě, na mašličku. Tady se budou prát plínky asi, ne? No to vaše, ne? Já to rovnou vyjadřuju. Teď se starosti, jestli teče voda. No neteče, zase neteče. Ale tady teče, dívej se, tady jako je potok. No, teď uprostřed tý cesty. Co ti mám dát? No, jako plechovku na brání. Tady máš vodu. Když to jsme nazbírali, když pršelo. A ne, že mě to zapereš. Teplá, studená. Stačí ve studené? Ne, musí být správná teplota. Na 40, jo? Ježiši, ještě mě je tu šňůru. To prádlo. No počkej, tak já si to dělal sám, ne? Má pomoc, tak to dělal sám. Vy co, ve dvě studený! Ale dej to tam, to stačí. Kde jste teda? Vychádlo za tu dobu. No pěkně, ne, že mě to zapereš. Kdyby se co nevěděl, jak se mě můžeš zeptat, jo? Ať jsi podělali, jo? Je mi jasný, tady tomuhle ty rozumíš, že? To je pantátovo pantátovou určitě. Promiň. Vždyť jsem ho tady máš, mi to s jelenem. Jo, persil, jo. Já jsem myslel, že ho ušetřím. Nestačilo by ti mydlo? Tak asi jo, no, co mám dělat? Že se to dělá mydlem. To je ta mydlo. Můžeme muset vyskočit, no. Nebo mu to může zadržet. Ne, to je dobrý. To bude skákat. To já jsem v životě neviděl, teda. Čem tady ale, teda? Zjelené. Tak, tu noc na to neviděl, to máš na mě. Počkej, ale jestli to není slyšet. Tak. To má dělat zvuk, ty jo. Já si zatím zavdám, Marie, jo? Napíš se. Jo, to počkej se šívání. Jo, opatrně, ať se to nezdrcne. Ať to nezapne, hlavně. To ne. No tam jsem viděl možná do hněda, aby se to zapralo jinak. No říkám, to letního papíru je málo, je to drahý všechno. Já myslím, že je to vypraný. Jo, no to nebylo, jo. Tak to nebylo trošku vymáky, tady máš koš. A hlavně pořádně pověc, aby to uslovesí. Vyždímat, že? Trošku. Jak to nezničíš, to jsou takový tam ty výcpávky, rozumíš? Zlomíš kostice a je potem. Nebude hledat verlíbu. Muziko, zahrajte mu k tomu něco. To je vody jehličí, to už tak bylo, ne? Před vyprávěním.
nevím teda, mi se to moc nelíbí takhle. Maria, přijdeš příští týden zase na právo? Nikdy. Nikdy jo. Tak Stárka nic. No. Stárka tak... Dobře, tak já teda přijdu, ale nesmíte tady mít takového sabotéra, který mi to bude přestřihávat. Takže jsme domluveni. Především slibuješ příští týden. Zdravíte, dobrou a i pánský. A když se bude mandlovat? Pánský ty já rád. Může přijít v úterý. Tak jestli ta Stárka bude chcet, ne? To je jak Stárka. Stárka by chcela, jestli mi bude chcet. Chci mám zeptat. No, pro jistotu. Abyste ji do ničeho nenutili. Marečku. Marečku, jo. Marečku, Marek, to je chus chlapa. No nebo ne? No prádlo věšet neumí, ale jinak jako... Jinak dobrý, ne? Tak pojď. Tak já si teda zatancu, kapelo zahrajete nám, krásný metanečku. Jste na perloně aspoň. Pusu, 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 pusu. Akorát se blbě vede teda a má chlupatý nohy, neměl bys tam nějakou jinou? Ale má hezký kasanice. Jako vole, no. Ty jsou nablejskaný, takový nemáš. Se podíváme, jestli nemáme ještě nějakou. No ale ona hlavně nemá kraj. Musíš počkat, vole. No to, jestli tam je a chce, já tak si... musíš počkat. Se převlíkne po cestě. Se převlíkne po cestě, no. To nedá, to nedá. Neznám, ne. To nedá. Vypadá to, že nechce. No tak já bych byla pryč. Ale tak jako kdyby nebyla ta druhá, tak bych si vzal tady tu, ale já bych radši tu druhou. Počkej, cestě, počkáš? Jo. Počkám. Pojď, jde to se slíknout. Promiň. Nikdy. Nikdy je to krávno. Máru se tady dělá. Jo. To zase nevracel za chvíli. Obě, no. Vrací si šáhnět, ať to nevracíš, no. Pozdější reklama se nebudou brát, že by vybírali. Já si šáhnu, nedostanu žádnou. Už se vám jenom já. Já bych se taky nestěžil. Jo. Já ani tak běž domů, tě nechci. Já jdu, já jdu. Kapelo, hraj! Thank you.
máme jednu. Jednu, no to je výkon letos, to je výkon teda. A kdy to bude, budete aspoň z kopca někdy? Bude to dolů? Celou cestu. Tady chudák už se na celé přepe. Co to? To je stárek, dej si jenom šár. To je můj stárek. Tak můžeme jít teda zkusit tu druhou stárku. Pojdem. Tak jo, jde. Průvodů let.